teďka nechá, tak zůstává. Když ji změní, tak teďka jdu na druhou. Jinak tam zůstanu. Když on tam zůstane, tak tady zůstává. Nemám co dělat. Jdem na druhou, teď ji porazím zase z bránu. Počkej si na to. Nejdi tam dřív. Jo, ale nemůžu to dát. Proč? Nemůžu to dát, protože mám na backhandu, co můžu udělat. Pojďte, kluci. Půl měsíček, šup. Tak. Do timingu. Tam by neměli chodit, když tam ta hokejka není, tak by tam neměli chodit. Na tu stranu, jo? No, víš, že ne. Jo, protože když on tam zůstane s tou hokejkou, no, tak tam já zůstanu taky a on tam na ten půl nemůže dosáhnout. Pojďte, jedeme dál, nečekej na mě, jedeme dál. Tak, počkej na hokejku, teďka jde. Hokejka, půjde, hokejka.